toho mého pobytu ve Spojených státech před 30 lety se onkologie zásadním způsobem změnila. Já jsem se tam tehdy zabýval oblastí nádorové imunologie a právě v oblasti imunoterapie nádoru je v posledních letech asi ten největší pokrok. My s pomocí imunoterapie dokážeme řadu nádorových onemocnění úspěšně léčit a někdy i vyléčit. Je to třeba patrné u karcinomu plic, kterým se poměrně dost zabývám. Tam imunoterapie zcela zásadním způsobem změnila léčebné postupy a dokázala zachránit řadě pacientů doslova roky života. To bude 40 let, co jsem nastoupil na lékařskou fakultu. Ono tehdy zase těch možností tolik nebylo. Mě zajímaly přírodní vědy i společenské vědy a společenskými vědami se tehdy člověk moc dobře zabývat nechtěl. Pokud nechtěl zbytek života lhát nebo strávit zbytek života ve vězení. Problematika nádorových onemocnění je stále jistým tabu. Pacienti by se neměli bát se třeba na nás obrátit, i když třeba je směruje někdo někam jinam. Před určitým nebezpečím nemá cenu utíkat a je potřeba se tomu postavit. A nikdy jsem nelitoval toho, že jsem se rozhodl pro tuto oblast, protože žádná jiná oblast medicíny neudělala takový pokrok, jako právě udělala oblast nádorových onemocnění.